Ahoj děti, v Matýskově matematice se nacházíme na straně nadepsané 7, prázdný obdélník Začínáme prvním cvičením a nejdříve si, ano správně, přečtete zadání. Prosím. Přečetli jste. Přečti, utvoř otázky a odpovědi. Napiš a Počítej. Nejdříve se ale zeptám, co bychom si měli připomenout, abychom zvládli tohle cvičení, a třeba samostatně. Tak se podíváme tady do toho interaktivního cvičení. Tak přečteme: A já lepí čtyři modrá kolečka a tři žluté hvězdičky. Nejdříve si musíme připomenout, jak vytvoříme znázornění. Takže je to sčítání, budeme dávat prázdná a plná kolečka, začínáme vždy prázdnými, takže čtyři, to je znázorněn tento počet, a k tomu přidáme tři plná kolečka. Tak, výborně, svítíme zeleně, znázornění máme v pořádku. Ještě jednou. Ola lepí dvě modrá kolečka a pět žlutých hvězdiček. Tak jak to znázorníme? Čím začnu? Odleva samozřejmě. Dvě a k tomu přidám pět plných, dvě prázdná a pět plných, ještě jedno znázornění máma lepí pět modrých koleček a dvě žluté hvězdičky. Znázorníme pomocí pěti prázdných koleček a dvou plných koleček. Tak to jsme si připomněli znázornění. Potom Budeme mít nějaké znázornění, a k tomu znázornění musíme utvořit příklad. Takže máme tady jedno prázdné kolečko a přidáváme plná kolečka, takže znaménko plus, a kolik těch plných koleček 3, a dohromady se to rovná 4. 1 plus 3 rovná se 4. Tak tady 5 prázdných přidáváme jedno plné rovná se 5 plus 1 rovná se 6. Tak ještě jeden příklad, no tak tohle je hodně lehké, tak diktujte. 2, teďka znamenko plus 1 rovná se 3. Tak jsme si připomněli, jak ze znázornění vytvořit příklad. No a ještě tady máme jednu pomůcku. Aha, tak tady si připomeneme, jak tvořit tu otázku a vybrat správný příklad. Takže A já lepí čtyři modrá kolečka a 3 žluté hvězdičky. Na co se můžeme zeptat? Kolik těch věcí, těch já nevím, ozdobiček A je lepí? Tak vyberte, příklad, který je tady vypočítaný. Tak vybrali jste 4 plus 3 rovná se 7, no a o A je můžete říct, že nalepí 6 těch vystříhaných věcí. Tak ještě jeden. Ema lepí 0 koleček a 7 hvězdíček. Tak kolik v těch předmětů Ema lepí? Vyberte příklad. Ano, 0 plus 7 rovná se 7. A ještě jedna ukázka. Ola lepí. Dvě kolečka a pět hvězdiček. Kolik tvarů, to bude asi nejlepší. Ola lepí. Vyberte. Tak, kdo ukazuje tady na to červené? Políčko má pravdu. Tak, připomněli jsme si všechno, co bychom měli znát, abychom toto cvičení dokázali samostatně. No a připomenu ještě jednou, čti, utvoř otázky a odpovědi, piš a počítej. Tak, přerušte video a samostatně celé cvičení. Tak tohle cvičení mohlo trvat trošku déle, tak se podíváme hnedka na řešení. No, je to trošku menší, tak snad se mi to podaří pěkně roztáhnout. Výborně. Tak, četli jste Ema Lepi 0 koleček a 7 hvězdíček. Otázka, kolik tvarů Ema Lepi vypočítali jste nebo znázornili jste žádné prázdné kolečko a samá plná kolečka a to samá znamená 7, příklad 0 plus 7 rovná se 7, odpověděli jste Ema lepí 7 tvarů. No a takhle jste postupovali až dolů a postupně jste objevili příklady 1 plus 6 rovná se 7, 2 Plus 5 rovná se 7, 3 plus 4 rovná se 7, 4 plus 3 rovná se 7, 5 plus 2 rovná se 7, 6 plus 1 rovná se 7 a 7 plus 0 rovná se 7. Tak máte to také tak bezvadný. Ale už se těším na další cvičení, protože tam s tímhle tím, těmi větami ještě pracovat budeme. Tak sejdeme se u dalšího cvičení.